This video was brought to you by EA Game Changers. Ahoj všichni, tady je Adam Main. Vítejte u prvního videa z nového rozšíření The Sims 4 Život na ostrově. V tomhletom videu se podíváme na nové věci, které nám přibyly v tomhletom rozšíření ve tvorbě Simíka. Jsou opravdu zajímavé a já se už nemůžu dočkat, až se na všechny podívám na své vlastní oči. Mnoho tvůrců na YouTube již zveřejnilo své videa před několika dny a já se k tomu dostávám až teďkom, znamená je dost možné, že jste již tohoto video viděli, takže já chápu, pokud nejste zrovna 100% hyped for this video. Anyway, pokud se chcete podívat, třeba pořádně to projít, tak můžu doporučit vám třeba Defi, ta to má fakt perfektně zpracované. Je dost totiž možné, že já něco přeskočím tím, že právě už je toho na YouTube hafo, tak se opravdu chci podívat třeba na ten nejzajímavější, uvidíme, jak to půjde. Tohleto video má dvě části, samozřejmě druhá část se týká modu stavby a nákupu, tak až tohleto video dokoukáte, utíkejte se podívat na to druhé a samozřejmě bude také následovat Let's Play, ten nesmí chybět. Nové rozšíření The Sims 4 Život na venkově je již nyní k dostání PC, Mac a konzole Xbox a PlayStation. A pokud se vám video bude líbit, prosím hoďte mi like, napište komentář a nebo se přihlaste k odběru a já už se na to vrhám, i když stále ještě tady povídám o něčem jiném. Máme tady totiž novou aspiraci ve tvorbě Simíka, venkovská chovatelka. Venkovští chovatelé pečují o zvířata a hledají si přátelé mezi všemi zvířátky i dalšími tvory. Tak to je pěkné, mám pocit, že tady s tímhletím přibývá pouze jedna jediná. No, škoda, že třeba zvíře, to tady není, to by mohlo být tady něco, ještě si říkám. No, oh well, není. Když se mrkám tady, tak ani nemám v přírodě nic, ani v místě nic. Škoda. Podíváme se třeba na vlastnosti, já to odeberu, abych měl na to místo. Máme tady totiž novou vlastnost. Lactose intolerant, nesnášenlivost laktózy. Těmto simíkům se udělá zle při konzumaci mléčných produktů, ale pokud se jim nějakou dobu vyhnou, budou se cítit skvěle. Oh, dobře, a nadšenkyně do zvířat. Tito simíci jsou zvířaty téměř posedlí a často vyhledávají jejich společnost. Péči o zvířata a sližování s nimi jim půjde snáze. Tak jo, hodíme to tam. A můžeme se třeba jít podívat právě na ty novinky, které nám to přináší zde. Začneme u vlasů. Máme tady klasický hanfordský britský účes tady s tímhletím, jak se to jmenuje, teď nepřesně, jak to v angličtině nazývá, no to má strašně blbý název. Ale jo, klasické britské, já jsem na to jenom rád a je tady samozřejmě verze i bez toho. Ta verze mi strašně připomíná prostě Agnes Krampelbarm, že ano, paní Muchozadkovou. Jednu věc, kterou musím u těch vlasů vyzdvihnout do výšin, ta textura, jako ta je naprosto neskutečná, úžasná, více účesů s dobrými texturami, jej prosím. Pak tam máme tenhle ten účes, ten krátký, to mi, tohle jsem představit, že tohle hodně lidí použije. Pak tam máme tento, řekl bych, wow, tohle to vidím ze předu, říkám, to už tady někde máme, jenomže ono to je docela dost dlouhý vzadu, to tady teda ještě nemáme, takže OK, může být. Opět klobouček, nesmí chybět. Pak tady přicházejí tyhle ty vlasy, takové hodně krátké, ale pěkné, ale hodně pěkné, jako musím říct, že fakt ano. Tyhle ty vlasy, trošku třeba, udělal jsem trošku se zastavil, říkal jsem si, tohle mi zase moc Británie, Anglii nepřipomíná, ale kdo ví. Kudrnaté kudrny, samozřejmě, tohle mi trošku připomíná můj účet, když se neostříhám a vlezu potom do vody. Chlorované, tak to tak nějak končí. Pak tam je naprosto špatně otřesně střížený účes, ale já vám musím říct, já to ještě zmíním stokrát, sleduji Clarkson's Farm na Amazonu, na Amazon Prime s panem Jeremym z Top Gearu a má tam právě takového týpka, co se to vlastně odehrává blízko Oxfordu, kde se odehrává i Hanford na Beglim a tenhle ten účes tam mají všichni. Jakože úplně všichni, takže já to chápu, to tady prostě musí být, jo, to tady fakt musí být.
Pak tady je tenhle účes, který si mi teď vse, vypadá hrozně, ale jakože hrozně i dobře, hrozně dobře. Nevím, jak by to nazval. A pak je tady tenhle ten ikonický s šátkem, který všichni vyzvedují do výšin a já musím uznat, že je opravdu hezký. Jako fakt musím říct, že jo. Samozřejmě šátek se mění dle toho, jakou barvu vlasu si dáte. Třeba překvapuje, že ano, jo, je tady tenhle červený odlišný. OK, může být, může být. Já je hodím třeba tohle, abychom se podívali na to, jak to máme nové čepky. A překvapivě máme tady tuhle tu farmářskou, může být. Tenhle ten slaměný klobouk, tenhle ten obří klobouk, co vždycky vidíte na těch královských různých ceremoniích. Strašně mi to připomíná. A pak tady tuhle tu čepku, opět. Vrátím se z tomu zpátky. Viděl jsem to, prostě Clarkson's Farm, pokud jste neviděli, mrkejte. Odehrává se na tom místě, kde vlastně tady tohleto rozšíření jedna ku jedne tohle, jedna ku jedne lidi. Bez jakýchkoliv jako těch. Tak, mrkáme se na nějaké doplňky, máme tady lamí doplňky. Hezké, jako hezké, hodně hezké. Kytí. Jahodu, no nevím no. Dobře, tady brýle. Ty už jako šešině jako říkali jako wow, já se přidávám, wow. Máme tu nějaké korále. Jedny delší, jedny kratší, ty asi nemůžou chybět. A jo, proč ne, takové nic tady nemáme, jo, jako vypadá to dobře, jako výsledku to vypadá dobře. Žádný make-up tady nemáme, to je docela překvapivé pro mě, musím říct. A tak jo, proč ne, no, tak asi není důležitý. Asi v Hanford na Beglim make-up není hlavní gro. Tak, mrkáme na nějaké oblečení. A už proto musím říct, dle toho, co jsem viděl, že se mi to oblečení, jako ne, že se mi nelíbí, ale jako ono se mi jako hnusí až naprosto, jo. Jako fakt odporné kousky. U některých třeba u těchto těch musím samozřejmě opět vyzdvihnout to, jakým způsobem jsou udělány. Vidíte ty velké rukávy a hezkou texturu. Dokonce i ten límeček není nakreslený, ale je, je vymodelovaný. Není to pouze rovná plocha s nějakým jako fake límečkem, ale ono tam opravdu jako je, jo. A to jsou věci, které prostě EA často, tvůrci často přehlížejí. Oni to mají důvod, protože tam to šetří čas a peníze. ale taky ta hra potom běží o něco lépe. A to jsem ale nechtěl zmínit, měl jsem zmínit prostě to, že děkuju, že to prostě na tom nešetřili. Některé kousky, třeba tady tenhle ten mi připadá docela použitelný. I tenhle ten sweater, já vím, že třeba Defy říkala fuj, ale jako mě se líbí. Mně se líbí takový klasický sweater na ten podzimní studený večer, jo. Jako proč ne, jako. Já nic proti tomu nemám. Pak tady tenhle ten s velice úzkým pasem. To se dá pro moc hodit třeba možná nějaké lehce silnější semínky, protože to prostě bude zúžovat. Jo, proč ne? Proč ne? Další svetr. A tyhle ty... Tenhle odporný top, já nevím, co mám k němu říct. Já moc málo ženské oblečení hodnotím, protože mi připadá, že není důvod, ale... Že ne, já nemám teda moc důvod k tomu, co říct, nebo jak bych tomu... Já k tomu nemám většinu co říct. Ale takhle ne, to fakt je hrozné. Sukně, krásná textura. Tyhle ty shortky vypadají docela dobře. Jo, ty jsou hodně použitelné. Wow, třeba už teď vidím tu kombinaci. S nějakým růžovým. Ok, možná, že mohly být trošku víc na tělo. Že to bude i tou siminkou, netuším teďkom. Oh, ty korále do toho hnusně zasahují, dobře. Dlouhé kaloty odporné. I možná i tohle je zajímavá kombinace lidi, ne? Co říkáte? Je to něco trošku jiného, já takovým stylem nehraju a jsem docela zvědavý, jak to zakomponuju do svého storíčka. What is this? What is that? What the fuck? Ne, nedělá to ten top, tak tohle je bug jak svině, ale nevím, proč má zabořený rozkrok, jako. Jako, co tam schováváš, nebo co tam teda spíš neschováváš? Co ti tam chybí? Že tam máš takovou díru? Oh shit. To jste neslyšeli, to jste neslyšeli. Oh my god, to jsem neřekl. V mé hlavě to znělo úplně jinak, jo? V mé hlavě to znělo úplně jinak, ale úplně jinak. Já se omlouvám, tohle nebyl úmyslný vtip, jako jo? Tohle fakt nebyl úmyslný vtip. Pokračujeme dále, pokročíme, jo? Máme tady velice krásný náramek, opravdu pěkný. Rukavice, opravdu hnusné rukavice, ale třeba na zahradničení, tak to jsou perfektní.
A tyhle ty jeans nebo nějaké vysoké ponožky spíš už jsou opravené, ne jak ty alfy, kde byly rozbité. A docela hodně bod, podívejte se na to. Jedny, druhé a tyhle jsou hodně třeba pěkné, co mi třeba hodně líbí. Třetí hrozné, čtvrté hrozné, i když zajímavá textura. Jo. Nějaké si gumáky a holíny. A ne. A přecházíme k mé nejoblíbenější části, kterou nazývám jak to tvůrci mysleli. Ne, ještě k ní nepřicházím, podíváme se na komplety a těch je tady opravdu hodně. Začínáme s těmito šaty, které jsou fakt hrozné, ale skvěle se hodí na vesnici, takže když nějakou ciminku, když tam třeba v tom bude chodit po té vesnici, tak si řeknu OK, to nějak nevyčnívá, to tady prostě sedí, to vypadá docela hezky. Tohle ne, to jsou nahoru, tam jsou tady ty první. Tohle je fakt pěkné, tohle je fakt hodně hezké, opět vidíte, jak dobře si vyhráli s tím, že prostě tím je to triko, takhle to hezky vyčuhuje nebo přečuhuje, jako za to palec nahoru, to se mi fakt líbí. Další šaty a na ten half, až bych řekl. Šatky, těch šatek tady je fakt hodně. Připomíná něco na spaní a možná, že taky je, nějaká noční košile. A další zimové oblečení, další tohle, tak tohle je fakt pěkné. Jako opět musím uznat jednu věc, která se mi třeba fakt líbí, kterou bych si mince dal. Tohle oblečení paní starostky, tohle je oblečení paní Muchozadkové. Tohle myslím taky oblečení paní starostky. A tohle je opět nějaká noční košile. Tak teď přicházíme k té části, kterou jsem chtěl zmínit. A nevím, jak to tvůrci zamýšleli. A tohle je třeba fakt dobrá kombinace. Jako jo, ty černé prostě. O, oh, dívejte se na ty různé barvy. To teď vím, že hodně letí. Tady takové ty různé vzory. A tropické, jo. Jo, to jde. Jako jo, fakt. Tohle je v pohodě. Překvapivě. Venkovská elegance, jo, tak to je přesně něco, co bych prostě své simince nedal, to si prostě představuju něco, že nasedne na koně a pojede někde, když možná, že to absolutně nemá nic společného, jenom to připomíná prostě tady s tímhle tím úzlem i něco prostě nějaké hodně farmaření, rudý rozkvět, hezky tady dali siminku, která, říkám, nepatří k těm nejštíhlejším, proč ne, tak by to správně mělo být. A reprezentace samozřejmě. Ježišmarja, no tak s tou stupní se to nám jako moc jako nespojují, tak to je odporné tohle. Ne, dál. Plné propínací šaty, OK. Tady to máte s nějakými legínami spojené pravděpodobně. A nakonec splývavá svoboda. Hele, ale to je jako celkem, to je celkem ujde. Jako jo. Myslím, že asi líbilo to první. Ty bílé třeba. Proč ne? Proč ne? No a my přejdeme na muže. Tady toho týpka jdem předělat. Prapadek týpek, vole. První vlasy, co jsme viděli u žen. Hezké. Pak tyhle ty, které jsou naprosto, ale naprosto luxusní. Jako kdybych si měl někdy vybírat nějaké vlasy, které bych chtěl dostat, tak tyhle ty, kámo. Já jsem měl tyhle ty. Dokonce jako download, taký pocit. Úplně jako skoro bych řekl jedna ku jedné, jako fakt naprostá kopie. Takže jsem za to rád, jo. Já osobně musím říct, že jsem za to rád. Oh, se mi líbí, jak to s těma šedinama, to bude úplně dobře, jako fakt. Já vím, že mnoho z vás nesouhlasí, říkáte afroamerických vlasů dostatek. Já taky souhlasím tím, že tady už máme přehršel různých afroamerických vlasů. Na můj styl hraní, řekněme to takhle, nikomu to nezazlívám. Ale tohle se mi prostě líbí. Sorry, not sorry. Přicházíme na vousy, jenom tohle je takové jakože, OK, ujde. Ty nám teda vyfiltrované, tak já se s dovolením rychle vyfiltruju. Já mám tady dvoje, no koneč, fuj, ale taky jsou hnusné. Jako ty jsou, teď jo, když dáte tu, dobré, na tom úplně nízkém to je hnusné, ale když trochu natáhnete tu bradu, tak to vypadá líp. Takže fakt, že jo. A pak tady tyhle, ty, které jsou, jestli to dobře, jo, tady jsou trošku světlejší. OK. A pak když dáte třeba jakoby ty vyzašedlé, tak tam už je ten rozdíl opravdu markantní. Jako nejsou zlé, ale jako já nemám rád maxi z match, prostě vlasy, no. Teda vlasy, no vlasy, vousy, vlastně obojí. Jo, jasné, no. A jdeme na ty čepice, tu máme jednu navíc a to je ten klobouk. A ten je luxusní, lidi. Oh, damn. Já se začínám už jakoby rozvášňovat úplně. Rozvášňovat to je slovo. Ohledně tady tohle, ale jako jo. Jo, to jde, tohle to jako fakt jde. Žádné doplňky pro pány a žádný make-up pro pány, to mě nepřekvapuje nějak.
Tyhle ty simíci jsou by the way z galerie, to jsem netvořil já. Nějaké pánské oblečení. A počítám, že se mi bude líbit možná trošku více, jenom protože je to prostě pánské a já jsem tak trošku pán. Aspoň teda ve svém domě. takže tady máme jedno, pak tu máme druhé a to se mi třeba dost líbí. Mám pocit, že si mi je zvětšen nějaký tady úzký v těch bocích, takhle to vypadá mnohem lépe. Líbí se mi ta délka a všechno. Tohle je takové obyč, nikoho nezajímá, ok, ujde hnus růžovej, fialovej, tady není, kdyby byl fialovej, tak je to hnus fialovej. Liške, ok, kravy, dobré. Hezké, opět hezké vrstvení, hej, to vzal toho simíka, to fakt netuším, jako ten prostě paničí, to oblečení to deformuje. Dobré, ujde, dobré, hnus, ne, jdem dál lidi, jdem dál, já nechci zvracet dneska. Odporné kalhoty a ty jsou úplně stejně odporné. Jdem na nějaké komplety. Jo, pěkná textura opět. Hodně pěkná textura. To vypadá jako opět nějaký pan starosta, když mám paní starostku, to nevím přesně. Líbí se mi, jak ta medaile opět je velice pěkně udělaná. Like for that. Nějaký pan zahradník, to se mi líbí s těmi vyhrnutými těmi rukávy. Tohle vypadá nějaký stánkař, může být. Wow, opět, ta textura lidi, riflovinová, like for that, a župan, jo, konečně po dlouhé době nějaký župan, proč ne. Vlna pro každou příležitost, a to se mi hodně líbí, to prostě vypadá strašně jako úplně někdo prostě z toho Hanforner Begdym, kalhoty s kšandami, to je takové hodně, a ty to možná přeženu, moderní, ale proč ne? A jdem dál. A zahradnický úbor. No, líb bych to asi nenazval. Vyšel daněm celkem dobré tohle. To je takové elegantní tohle. Jako fakt. Boty, holíny, neholíny, hnusíny. Já nevím, co říkám. A přesuneme se k dětem. Máme tady Nolena. A tady to vždycky takhle odkliknu, abychom viděli jako i dámské, když ok, se třeba nebude moc dvakrát hodit. V podstatě už teď vidím, že tady přesně skopírovali veškeré vlasy, které máme u dospělých, nebo nevím, jestli veškeré, ale většinu minimálně. Máme nyní pro děti. Hej, dívejte, řeknu věc. Je to super, že nyní kopírujou od dospělých i pro děti. Ale měly by tady být minimálně v ten moment alespoň jedny exkluzivní vlasy pro kluky a jedny exkluzivní vlasy pro holky. Děti tím myslím. Jinak ne. Jinak tohleto je odplakle. Dle mého. Jo, to je jenom můj takový názor. Žádné pokrývky hlavy, škoda. Žádné doplňky, škoda. Žádný make-up, tak s tím tak nějak počítám. Co se týká oblečení, to tady ještě přeskočíme. Tak tady máme tohleto. Tady chyba, to obarvuje ty boty. Perfektní. Jo. Úplně strašně basic, tenhle svetr třeba vypadá docela dobře, ta mikča vypadá docela dobře. Tohle je taky jakž takž ujde, dobré, použitelné asi. Žádné, jo, jedny kalhoty, tak ty. No, když si dáme ty boty, tak tam uvidíme i mašle. Mašly, aby ji našli, že jo? Žádné doplňky. A boty, které máme pravděpodobně jenom jedny, a tohle ty vysoké. Co se týká nějakých kompletů, ne kompletu, ale kompletu samozřejmě, já dobrá češtinu. Máme tady tyhlety, ujde tenhle ten, wow, a tohle je hodně pěkné, třeba tohle. A co to za s těma botama, ty vole? Dívejte, ty boty jsou prostě useklé. Ty boty nemají vypadat takhle, ty boty mají být, hej, to je tak rozbité, kámo. Kdo tohoto testoval, jako? A to pořád používám jenom oblečení, které je z toho rozšíření, to znamená, že ani třeba ne, jo, kdybych kombinoval jednotlivé rozšíření, třeba boty z nějaké kolekce a oblečení života na venkově a bylo to rozbité, tak řeknu, ok, asi jen to přehlédl a tohle je z jednoho DLCčka. Ach jo. Rosteme stylově, tohle je otřesné. A mašle, kam se podíváš? Dobře, může být, pěkné. A zábava a legrace. A nakonec dokonalý úbor. Tak já tady tomu klukovi nechám tohle a dám mu s dovolením nějaké víc chlapecké vlasy. No, tyhle, ty se prostě tomu se hodí. A my se můžeme nyní přesunout na Batolata, což je naše posledná kategorie.
A začneme vlasci, opět naprostá kopie veškerého, co nám přišlo v podstatě s dospělými. Opět říkám jednu věc, chcete kopírovat? Nemám problém, jsem jen rád, ale mít tady aspoň jedny jediné exkluzivní vlasy. Já vím, že se opakuju, já se omlouvám, ale musím zopakovat, aby to bylo lépe slyšet, i tam pro ty vzadu. Já ji třeba, tady mě určitě neslouchají tohleto video, nesleduju, ale nevím. Co se týká oblečení, všechno také tmavé. Máme tady tohleto, já dám tady určitě nějaký úbor. Tohle ty šaty, tohleto, což je naprosto luxusní, podívejte se, omega vzadu máte nad zvíře. I mean, how cool fucking is cool is that? Like, I mean, it's so cool! Ne, to se mi fakt líbí, tohle je pěkné. Tento svetr, líbí se mi jako takové neupravené. To je hodně pěkné, to se mi fakt jako, to se podařilo, podle mě. Tak, a máme tady tohleto, jasně, jasně, když to odkliknu, tak stejně dostaneme nic navíc. Well. Doplňky, no, žádné doplňky. A co se týká nějakých botek, tak tu máme jedny, tady tyhle ty, nějaké holíny, dobře. A na podpatku, já už mě to dítě chodilo na podpatku, no dobře no. Šaty, ale ty jsou krásné tyhle ty, jako fakt že jo. A tyhle, dobře, otřesné. Tohle je docela hezké, dívejte na to, jak to má pěkné motivy. A nakonec tohle tu lišku, samozřejmě a kuře a lamu. A jo, no proč ne, u těch batolá stejně, ty batoláta jsou batolá ty tři dny a potom stejně vyrostou, tak já nevím, co, proč to tak moc hrotit, že jo. Mezi nebudu souhlasit, já vím. Tak, mrkneme se na to, jaké nám tady přicházejí hotové úbory a máme tady pohodlí nade vše. Jo, jasné, pohodě. Volány a kudrliny. Dobře. Sladěná harmonie. To mi strašně připomíná, to bylo v bílé barvě, že tady zrovna není. Tam to strašně připomíná nějaký takový námořnický úbor. A to bylo vlastně fajné, kdyby to bylo, počkat, ale to bude tady asi, že? Jo. Je to v bílé? Není to v bílé, a to je taková škoda. Bílé s modrými pásky by bylo strašně pěkné námořnické, jako fakt, že jo? No, škoda, no, škoda. Nevadí. Nakonec hopsa, hejsa. Hopsejte, hejsejte. Tohle by teda bylo úplně všechno. Já z toho nejsem nějak šokovaný, nejsem z toho nějak zklamaný, nejsem z toho překvapený ani nadšený. Tohle je prostě ten zlatý průměr a řekl bych až jako spíš tomu podprůměru, vzhledem k tomu, že tam není příliš moc věcí, které by se mi líbily a které bych použil. Tak si vezmeme ty klady nejdříve. Kladně hodnotím to, že ty úbory vypadají opravdu neodbitě. Mají krásné textury, mají krásné modely, jsou rozmanité, je tady velké množství oblečení pro muže, je tady nějaké oblečení pro děti, je tady nějaké oblečení pro batolata. Tohle všechno hodnotím teda kladně. Co hodnotím záporně? Ještě bych tomu těch kladů vlastně přidal to, že je fajn, že tohoto oblečení uvidíte vlastně v tom Hanfordu na Beglim. Opravdu vám jistý mít si budu připadat, že z toho města jsou. Nebudou nějak vybočovat, že by třeba měli něco ze základní hry, to by bylo moc extravagantní. Ty zápory, ty podle mě přebíjejí lehce ty klady. To je to, že to oblečení prostě je z velké části pro mě nepoužitelné. Ale tohleto už je podle mě hodně osobní názor, s tím, co tam ty předchozí byly takové obecné a platí to pro všechno a pro všechny. Osobně říkám, že to není něco, co by se mi líbilo. Umím si představit nějak, že prostě musí mít, bude vypadat takhle v nějakém, řekněme třeba společenském. Ano. Ano, umím si to představit. Umím si představit, že moje semínka bude vypadat takhle, třeba jo, i v běžném oblečení. Asi jo. Ale to je jedno oblečení z 10 kusů. A to je škoda podle mě. No. Tohle bylo zhrnutí, samozřejmě nás čeká druhá část, ve které se podíváme na nové předměty v modu stavby a nákupu. Už předem prozradím, že jsou opravdu pěkné, zajímavé, propracované, ale je tam jedno obrovské ale. Podle mě to doporučuji se podívat se, pokud si tohleto rozšíření chcete kupovat, protože by to mohlo třeba o něčem rozhodnout. A tak se těším na lepíčko samozřejmě. Nicméně tohle by bylo z tohle videa již úplně všechno, snad jsem to příliš moc nenatáhl. Pokud se vám video líbilo, prosím, hoďte mi do like a napište komentář nebo se přihlaste k odběru, za což budu úplně nejvíce rád. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás těším. Sůl.